hrobě na Krchově, tam jim bude hej. Dobrý den, dneska to bude historie obce Krchov v okrese Příbram. První písemná zmínka o vesnici pochází z roku 1497. Nachází se zde dřevěný kříž na křižovatce vedoucí do vesnice ve směru od Petrovice. Železný kříž na kamenném, představ si poblíž dřevěného kříže na stejném křižovatce. Podle pověsti na křižovatce stával odedávna nízký dřevěný kříž, na kterým byla spojená pověst, že pokud kříž zanikne, nastane konec světa. Kříž pomalu obctou uhníval a jednu dobu měřil pouhý metr výšky. A tak, aby se konec světa alespoň trochu oddálil, byl v roce 1928 nahrazen kopí a pro jistotu byl přišroubován ke kamennému soklu. Další pověst, která se vztahuje k tomuto kříži, mu přisuzuje úlohu označení ukrytého vojenského pokladu. Po prohrané válce a po svém návratu z Ruska zde měl údajně oddíl francouzských vojáků ve spěchu zakopat velikou okopatou truhlu s pokladem. Na místě, kde poklad ukryli, vztyčili kříž. Po jejich kvapném obchodu se o nalezení truhly mnozí márně pokoušeli. Podle další pověsti zde za úplňku hlídá strašlivý černý pes. Sedí u kříže, otevírá tlamu, jakoby poštěkával pozorně, sleduje pocestné, obchází kříž a neustále po něčem chňápá. Tak to by bylo pro toto video všecko, já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji.